Tak kluci a holky, ještě se vám jednou hlásím tady z dnešního horkýho dne. Tam je to je most přes Rýn, přes řeku Rýn, a zatím je teda staré město Kostnice. Tady tamhle je, se těma topolama je bývalý klášter, jo, dominikánský. Dneska je to hotel, tady to je promenáda, kde jsou starý domy, takový, jako jsou v Praze v Pařížské ulici, takový pseudostyly z 19. století. No to budete vědět až později. Mně tady napadlo, že se tady osvěžím, protože je fakt vedro, jo. Tak mi napadlo, že tam skočím. Mám tam, nakoupil jsem plavky, mám schovaný hluboko v ruksaku teda. Tak tam budu takhle. Takže bacha na to. Možná, že se nám to povede to natočit, když mě to nesfoukne nějaká vlna, jo. Takže dejme tomu, že by to šlo takhle, jo. Co říkáte? Šlo by to takhle, vydrží to tam. No, tak jo. Tak já doufám, že jo. Dám klobouk. Brýle, klobouk dolů, jo. Tričko, jo. Toho to si nechám. Když tam nemám, co to si nemůžu. Je tam proud. Musím plát proti proudu, jo. A na to, jo. To klouže. Ale tam kolem toho neprolej, když to klouže, musí se zachytávat jako v dobrodružním filmu. Ale je to pitva. Nádherně jsem si ochladil. Jako kapitán Nemo, ty vole, vlejzám do svýho Nautilusu, jo. You can do it. Yeah, I can do it. I did it. Yeah. I did it. Hi.